Bruce Wayne byl mužem mnoha možností, který se hodil téměř pro jakýkoliv úkol a který byl nucen dělat těžká rozhodnutí během konce světa. V roce 1979 byl Bruce svědkem smrti svých rodičů, Thomase a Marty Wayneových rukou zločince jménem Joe Chill, což dalo do pohybu řetězec událostí, které ho přivedly k tomu, aby se stal Batmanem. V roce 1994 Batman zjistil, že Joe Chill a 3 nájemní zabijáci, kteří pracovali pro Frankieho Falconeho, byli zavražděni někým se zvýšenou silou holýma rukama. Při pronásledování muže, který to udělal, Bruce zjistil, že jeho otec Thomas přepadení skutečně přežil a ukryl se, aby udržel svého syna v bezpečí. Bruce nebyl zrovna nadšený, když slyšel, čím se jeho otec stal. Dokonce i když k vraždě Joea Chilla a nájemných vrahů použil drogy na zvýšení síly. Od té chvíle zakázal svému otci, aby se s ním nebo jeho rodinou dále stýkal. Před válkou s apokalypsou Bruce Wayne bojoval se zločinem jako Batman a nakonec se zamiloval do bývalé zlodějky Seleny Kyle, která vystupovala pod přezdívkou Catwoman. Vzali se a nakonec se jim narodila dcera, kterou pojmenovali Helena Wayne. Bruce původně nechtěl, aby se jeho dcera zapojila do jeho hrdinského života, protože věřil, že by jí to ohrozilo, ale nakonec z ní udělal Robina, když začala válka s apokalypsou. Během války Bruce ztratil svou ženu Selinu v neznámém okamžiku. Když Steppenwolf přivedl paradémony do Metropolis a do celého světa pomocí Boomtubes, nestrácel čas a zničil také Gotham City. V jeho poslední den Batman, Superman a Wonder Woman vymysleli plán, jak zničit zbývající věže, které postavil Steppenwolf. Batman zemřel poté, co dal své dceři poslední slova, protože virus, který zasadil, způsobil výbuch věže, ve které byl. A spolu s ním, ve stejnou chvíli, i Superman a Wonder Woman. Na rozdíl od svého protějšku z Prime Earth, přežil Thomas Wayne přepadení Joem Chillem. Aniž by o tom jeho syn Bruce věděl, Thomas ještě na lékařské fakultě v roce 1979 navázal spojení se zločineckou rodinou Falcone poté, co zachránil Frankieho Falconeho před střelným zraněním. Falcone trval na tom, že Thomasovi prokáže svou vděčnost tím, že ho seznámí s divokým životním stylem večírků a drogami, které Falconovi měli. Frankie ho dokonce seznámil s jeho případnou manželkou Martou. Po období divokých večírků, částečně poháněných drogami, které se Thomasovi podařilo získat jako doktorovi, párty skončily, když Marta porodila Bruce. Sama Marta trvala na tom, že Thomas přeruší všechny vazby s Falconem. Když to Thomas udělal, dal jasně najevo, že ať už má Frankie na Thomase jakoukoliv špínu, není to nic proti tomu, co měl Thomas proti Frankiemu. V reakci na to Falcone nechal své nohsledy, aby napadli Thomase, kterého zachránil Jarvis Pennyworth. Zoufalý Falcone najal Joea Chilla, aby zavraždil Wayneovi. Zatímco Marta byla skutečně zabita, Thomas s pomocí doktorky Leslie Tompkins přežil a byl prohlášen za klinicky mrtvého. Zmizel z dohledu a ukradl drogu Miraclo svému kolegovi Rexu Tylerovi. V 90. letech se Thomas vrátil a systematicky zabil Chilla, 3 násilníky zaměstnané Falconem a nakonec i samotného Frankieho Falconeho. Při vyšetřování těchto zločinů Bruce, nyní Batman, zjistil, že Thomas je naživu a po prudké konfrontaci, ve které se Bruce dozvěděl celou pravdu o špinavé minulosti svého otce, se Thomase zřekl. Po smrti svého syna během Darkseidovy invaze se Thomas ujal pláště Batmana, aby uctil svého syna a pokusil se odčinit jeho vlastní selhání. Když Zemi znovu ohrožoval Steppenwolf a později klon Supermana, Thomas cestoval do velitelského centra Arkham World Army, aby osvobodil určité vězně ze zařízení. Propustil Aquawoman a Jamese Olsona z jejich stázových cel, aby se připojili k jeho odporu. Mezi vězni také objevil Jokera, kterého okamžitě zabil. Narazil také na Val Zoda, kryptoniana, který byl pod zámkem od chvíle, co havaroval na Zemi. Thomas pomohl novým hrdinům a světové armádě zastavit Supermana, o kterém se zpočátku věřilo, že byl agentem Darkseida s vymitým mozkem, a jeho spojence Hunger Dog v použití Boomtubu k přepravě Země do prostoru apokalypsu. Poté, co byl Superman odhalen jako klon, byl dezintegrován jak Val Zodem, tak Red Tornadem. Thomas se shledal se svou vnučkou Helenou, ze které se po nějaké době strávené na Prime Earth
stala Huntress. Thomas a jeho Justice League byli Brainiacem odvezeni do Konvergence před zničením jejich země a díky tomu unikají před Darkseidovým hněvem. Poté Thomas obětoval svůj život, aby zabil několik Batmanových nepřátel z Prime Earth. Ještě než zemřel, stihl předat kápy Richardu Graysonovi. Ale o tom až někdy jindy, pokud bude zájem. Tak jo mládeži, tohle byl kompletní tragický příběh Thomase a Bruce Wayneových. O kom dalším z multiverza DC byste chtěli kompletní příběh? Své návrhy mi napište dolů pod tohleto video. Každopádně pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, zvonek, sdílení, pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. Teď vše z mé strany, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo u nějakého livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. A teď už zeď slávy patronů na Patronu, kteří podporují nezávislou produkci a chod téhleté produkce. Mějte se!